My jsme nazvali tedy ten příspěvek Informační společnost pro třetí tisíciletí, už teda já jsem zvyklý používat spíš ten termín 21. století, tak to jsme se tedy ještě posunuli kousek dál do budoucnosti. My jsme si dovolili navázat na projekt Euro 3000, to je jako, že se nemusíme toho 3000 bát. Tím jsem chtěl naznačit, že ten název jsem si nevymyslel já. Dobře, my se k němu hlásíme. Skutečně, ano, tak proč ne třetí tisíciletí, čili zamýšlíme se nad budoucností, že jo. A je to tak, že tedy opět bychom měli zdůraznit ten fakt, jak tedy technologie urychlují veškeré dění, a to exponenciálním způsobem, ano, ta křivka je exponenciála a všechno se stále více zrychluje. Dostáváme se od, jako lidstvo celé, od ve vývoji, od takové té prehistorie, kdy byla dominantní mluvená kultura, tak přes psanou kulturu, ručně psanou, že jo, pak přišel knihtisk a velmi často se přirovnává současná revoluce v tom, co dělají technologie, se přirovnává k vynálezu knihtisku, protože tam došlo k tomu, že všichni mohli začít číst. A dneska se posouváme do té polohy, že všichni mohou publikovat. A sdílet samozřejmě ty informace. Čili jako tenkrát, když vynalezli těch tisk, tak asi nevěděli, co to udělá s lidstvem, že přijde celý protestantský hnutí a budou války, tak dneska sice víme, že dochází k prudkým změnám, ale kdo ví, co se bude dít, že jo. Změny budou a mluví se o takových věcech, jako o disrupci a různých. Můžu si navyslit, co to je disrupce? Disrupce je obecný slovo z angličtiny disruption, což je přerušení. A exponenciála ve svých závěrečných fázích mívá tak prudký stoupání a vede do nekonečna, že jo. A tam prostě vzniká to, čemu matematici říkají nespojitost česky. A ono to pak bude pokračovat, ale v jiné kvalitě, někde jinde, nějak jinak. Nesmíme z toho zase mít tak obrovský strach, že bychom prostě se báli vysloveně budoucnosti. Spíš bychom se měli pokoušet tedy tu nespojitost překonat co nejkulturnějším způsobem a být na to připraveni. Být na to připraveni, to je velmi dobře řečeno, ano. Takže po té tištěné kultuře byla vizuální kultura, převládající televize, příjem informací pouhý, že jo? A dneska máme tu digitální, kdy tedy je internet a je sdílení. A má to všechno dost prudký dopad i na vzdělávání. Já tady mám dvě externí ukázky, na kterých to tedy by se dalo prezentovat. Ano, tradiční versus inovativní způsob. Tradiční. A inovativní ukázka je z Etutopie, kde prostě se ukazuje, jak ty tradiční metody, kde se žáci vysloveně nudějí, jsou vlastně nahrazovaný dneska tím, jak přicházejí do rukou žáků technologie. A co to znamená? To znamená, že ti žáci mají stejně dokonalý přístup k informacím jako kdokoliv jiný. A není jediným zdrojem poznání pro ně učitel. To je taky ten důvod, proč měníme jaksi cíle vzdělávací. Že jo? Dříve to byly ty znalosti a dnes jsou to spíše kompetence, protože informace jako takový není třeba nosit v hlavě. I když samozřejmě tady určitá jakási minimální jaksi znalost vždycky musí být, má-li člověk pochopit a dospět k nějaký kompetenci. Ale tím cílem jsou kompetence.
Jo, normálně se používá takových 8 kompetencí, kde mezi jinýma prostě současnosti mluvím o kompetencích pro 21. století. Jo. Je tam schopnost práce s digitálními technologiemi. Jo. Je tam samozřejmě základní schopnost pracovat jaksi s vědeckýma informacemi, teď myslím vědu v podobě nikoli vědu jako takovou, ale technicky zaměřený schopnosti. Že jo. To je to, co pro tu praxi asi je velmi, velmi důležité. A já jsem si, protože jsem si přečet už program konference, tak já jsem si tam přečetl název tadyhle přednášky Miroslava Srstlíka, kde je napsáno návyk na práci jako nejvyšší kompetence. Máme kompetenci, tedy další návyk na práci. A já bych se u toho chtěl trošku zdržet, protože když se podíváme například na to, jak vypadá prognóza toho, jak bude automatizovaná praxe v nejbližší budoucnosti. Jo, mám tady tabulku, kde automobilový průmysl do roku 2020 60% veškerých činností automatizovaných. Chemický 40%. Jo. Zdravotnictví 35%. Jo. Turismus 20%. Zemědělství 20%. Jo. Obrana 15%. Vzdělávání taky 15%. Čili 2020. Měli bychom si uvědomit, že toto je ten problém, že se prostě nevyřeší všechno jenom tím, že budou ti naši žáci a děti si představovat, že v životě za každou cenu musí získat zaměstnání. Ono se totiž jako zvolna bude vyvíjet tím způsobem, že ne každý bude zaměstnaný. A co budou dělat ti, kteří to zaměstnání kýžený prostě nebudou mít. Budou odkázáni na stát a budou čekat jenom, že jim někdo něco dá. Z toho kouká právě velký průšvih. Že jo? Čili co je podstatou té mé myšlenky, je naprosto nutné, aby úplně všichni měli i v případě, že nenajdou přímo uplatnění u nějakého zaměstnavatele, aby v tom případě se sami snažili dostat stále na vyšší úroveň, pokoušeli se něco aktivně dělat, aby měli prostě snahu sami sebe nějak uplatnit. I kdyby to mělo být třeba jenom prostřednictvím internetu někde něco publikovat, něco dělat a nejenom čekat na to, až jim prostě někdo něco dá zadarmo. Že jo? Čili tohle je ten problém a je to vlastně potom, by se to dalo také převést do té podoby, že by vlastně bychom měli žádat, aby naši žáci na výstupu ze školského systému měli funkční gramotnost a k tomu příslušně by se měly upravovat výukové metody, že jo. To, co vidíme přesně teď v současné době, a sice snahu potom stanovovat minimální standardy, ty testovat. A to vede potom k tomu, že všechny školy budou orientovány jenom na ty minimální standardy a nic dalšího už nebudou prostě vyžadovat od žáku. A to si myslím, že z pohledu toho, co jsme si teď řekli, právě není možné. Není možné se s tím spokojit. Jo? Takže třeba tady mám si jaký na Robbins, na který říká, this is a crisis of not natural resources, though I believe that's true, jenom přírodních zdrojů, but a crisis of human resources. Lidských zdrojů. Jo? A že je třeba, abychom vychovávali individualitu každého žáka. A objevovali a dávali mu prostor k tomu, aby mohl tu svou individualitu uplatnit. Aby našel, jo, svoji vlastní, tak, cestu. Tak, to je přesně ono.
Jak už jsme řekli, všichni jsou dneska, vlastně už můžeme počítat s tím, že všichni jsou vybaveni technologiemi. I kdyby to nebyla pravda, tak to bude pravda v nejbližší budoucnosti. A teď mluvíme ne o mobilních telefonech, které už mají skutečně všichni, ale o chytrých telefonech připojených do internetu. Že jo? Čili tam ta tvorba nějakého obsahu se dneska týká naprosté většiny mladých lidí. Jo? A co? To znamená, že oni jsou s technologiemi stále. Dneska máme statistiky, které říkají, že to dělá přes 10 hodin denně. Jo, ten přímý kontakt s technologiemi. A je taky pravda, a už jsme na to tady narazili, a to bychom měli si vzpomenout na Marshalla McLuhana, který říkal, že médium je zpráva. A je pravda ta, že samotné technologie, tedy to médium, ovlivňuje obsah toho sdělení. Čili ovlivňuje to, jak to vzdělávání potom prostřednictvím technologií vypadá. Jo. A díky tomu my dneska pozorujeme tu skutečnost, že mladá generace, takzvaná síťová, má jiné vlastnosti, není schopná přijímat tradiční výukové metody, pracuje nespojitě, provozuje více věcí najednou. Jo. Preferuje nelineární přístup, ikonické vnímání, to znamená, už prostě jsou schopní vnímat jenom ty nejnápadnější věci, že jo. Proto samozřejmě tradiční učebnice pravděpodobně budou obtížně použitelné a měli bychom se orientovat spíš na takový ty, co známe třeba ze současných technologií, videa, přímý kontakt s učitelem nebo s někým prostřednictvím, teď myslím ne přímý kontakt osobní, ale přímý kontakt prostřednictvím technologií. A snažit se tam, kde to jde, používat hraní, co by metodu výukovou podporovat tu individualitu, to znamená podněcovat jejich fantazii. Ale tím je učíme návyku práce, protože v tím je učíme návyku práce, samozřejmě. To je totiž také práce. My chceme dovést až k tomu, že budou sami aktivní, že jo. Tady mám tady Marka Prenského, který právě přišel s tím rozdílem mezi digitálními imigrantama a domorodcema, což je chápáno často generačně, ale není ta hranice úplně přesně taková, a ten říká třeba tohle. Plýtváme zdrojema, protože když naše děti přijdou do školy, tak vypínají. Nejsou tu tradiční způsob výuky ochotný akceptovat. Prostě vypnou a to je ta ztráta. My je necháme sedět ve škole, aniž by vůbec nad něčím přemýšleli a něco dělali. Čili musíme je dostat do trošku jiné polohy. Interakce. Do té aktivní. A to je velká úloha současných učitelů. A ne všichni to zvládají, že jo. Všichni. Může tomu napomoc praxe? Hned se k tomu dostanu a už tam téměř jsme. Čili to, co v současné době je třeba vnímat zatím, co stojí zatím, je vlastně, my tomu říkáme konektivismus. Veškeré okolí, které je dneska dostupné i prostřednictvím technologií, je zdrojem poznání. Některé znalosti máme uloženy u svých přátel. Nemusíme nutně všechno nosit sebou kdykoliv. A oni, ty děti, už jsou na to dneska zvyklí. Když něco nevědí, tak nejdřív se ptají těch svých jakoby pointů. Jasně. Takže tady vlastně vzniká cosi, což samozřejmě bylo vždycky. Veškeré porozumění určité problematice je záležitost síťová, je vždycky vzniká z propojení s jinýma lidma, s jinýma informačními zdrojema, ale dneska si to daleko víc uvědomujeme tím, že vlastně máme kolem sebe počítačové sítě.
Jo, vytváříme si to, čemu říkáme osobní vzdělávací prostředí každý, kde ty síťové zdroje hrajou stále větší roli. A je třeba je kultivovat a pracovat na nich. A to je to, co škola... Očišťovat od to je další úkol pro školu. Jo? Aby ty děti prostě v současné době vidíme pořád sedět u Facebooku a tam diskutují o věcech, které jsou naprosto nezajímavé, nedůležité, nemají pro ně žádný smysl. Tak i tomu, co dělají tam, v těch sociálních sítích, dávat nějaký smysl, že jo? I to je bohužel úkolem současného učitele. Což teda mi teď napadlo, je třeba zdůraznit, že to teda nebude dělat jenom ve výuce a ve školních hodinách, že jo? Takovou věc prostě ta se odehrává stále všude. A je třeba, aby učitel současný se propojoval s dětma i mimo výuku. Tím jsem zase nechtěl říct, že se s nima má na Facebooku přátelit. To není přesně to samé. Propojovat? Dávat jim nějaké podněty. Ano. Takže dneska je vzdělávání živoucí organismus, který neustále se vyvíjí, všude se prostě odehrává. Takže jestli můžu ti do toho vstoupit, jsme se vrátili o klikou zpátky, protože v těch komunitních společnostech to takhle probíhalo, že mladí lidé měli kolem sebe síť kompetentních jedinců, kteří je monitorovali, dávali jim impulzy, byli jim příkladem. Ano. Tak to jsem rád, že to zaznělo. Že tak jsme to přesně to též. Ano, což mi zase připomnělo, tenkrát se ty informace šířily, říká se tomu dneska tak jako symbolicky, u těch táborových ohňů, že jo. Tak dneska takový táboráky máme i na tom internetu a ty bychom měli nějakým způsobem je připravovat a pracovat na nich. A měli by mít nějaký řád. Jistě, trošku bychom měli řídit, že jo, pokud to jde. No, takže to vzdělávací prostředí, v kterém se pohybujeme, dneska není jenom to formální, které to je to, kde se přímo za cíl dává něco naučit, že jo? Odehrává se i v neformálním prostředí, což je to prostředí, kde iniciativa k tomu něco se naučit pochází od toho, kdo se chce něco naučit, to znamená, že sám si na tom někdo pracuje a teď si hledá, to je ta věc, která má stále větší význam. A pak máme informální prostředí a to je to vzdělávání, kterému dochází náhodně zcela, neplánovaně. Jo? A všechny tyhle ty věci, samozřejmě to se nedá to poslední řídit, ale všechny ty ostatní záležitosti se dají nějak podchytit a nějak jim pomáhat. Že? Ono se nakonec i to informální dá mu pomáhat. Když budou k dispozici prostě ty informační zdroje všude kolem nás, které jsou vhodné, tak samozřejmě se budou tyto zdroje se budou používat. Že? A nejenom ty, které jsou zcela nevhodné. Proto tedy já zastávám ten názor, že otevřenost a sdílení je naprosto zásadní pro to, aby mohlo se vzdělávání šířit a aby se rozdíl mezi těmi, kteří mají přístup ke vzdělání a těmi, kteří nemají, aby se nezvětšoval. Aby se nezvětšovaly i a to je přesně ten způsob, který by nám možná mohl pomoct dostat se přes tu nespojitost, který by nám mohl pomoct tu disrupci nějak ovládnout. Jinak je tady obrovský nebezpečí, že to může skončit i tragicky. Že jo? Čili my bychom měli se snažit to ovlivňovat toto. A je to ten jeden z těch způsobů, je právě ta možnost, ta dostupnost, prostě nemluvím teď už jenom o informacích, ale i o výukových materiálech, dostupnost pro všechny. Není to otázka nějakého prodeje. A to dneska samozřejmě ve velké míře se to šíří světem. Jo, máme model otevřené univerzity na úrovni vysokých škol. V současné době máme hned několik takových příkladů, kde prestižní vysoké školy jako Stanford, Harvard, MIT prostě zřizují online univerzity, kde jsou kurzy celé, které jsou dostupné veřejnosti zcela zdarma. Říká se tomu moc masivní otevřené online kurzy a ty pravděpodobně hodně ovlivní
blízkou budoucnost vysokého školství a nejen vysokého, že jo. Pro ty, kteří chtějí. Samozřejmě, si představte, že student třeba na MITu, který zaplatí $50,000 ročně za prezenční studium, bude mít téměř stejnou možnost někdo, kdo je někde v Ázii nebo v Africe. Nebo v České republice. Samozřejmě. Samozřejmě. I když pozor, v té Ázii bych si troufal tvrdit, že bude mnohem víc zájemců než v České republice. Což je tedy smutné. Ale bude mít stejnou možnost studovat velmi podobně jako ten, kdo tam bude prezenčně. Jistě, není to úplně totéž, nikdy to nebude. Ten osobní kontakt s učitelem tam chybí a ten stejně nebude nikdy zadarmo, i kdyby měl být online, tak se za něj bude platit, ale značnou část toho studia je možný absolvovat v takovém automatizovaném režimu, v němž prostě se studuje prostřednictvím videí, nahraných prostě přednášek, teď jsou tam samozřejmě ověřovací testy znalostí, jo? A celá analýza výukových výsledků dneska už existuje automatizovaná. A to je nesrovnatelně samozřejmě zjednodušení a zlevnění celého toho výukového procesu. Že jo? Odpadá tam ta únavná práce toho procesu evaluace těch znalostí. No, chtěl jsem jenom zmínit krátce ještě, že i na úrovni jako středních a základních škol máme dneska Khan Academy, která se pokouší o to též a tento trend samozřejmě bude školstvím postupovat. Tohle je to, o čem teď mluvíme, je ta formální výuka, že jo. Když jsme mluvili předtím o těch vzdělávacích prostředích, jo. Pro neformální existuje něco, čemu se říká odznaky, badges. To je způsob, jak hodnotit výsledky práce nebo výukové výsledky v našem případě, když mluvíme o vzdělávání, formou jaksi sdílení s ostatními, že když někdo prostě něco umí a je ochoten to poskytnout někomu jinému, tak ten někdo jiný, když mu to pomohlo, mu za to třeba udělí nějakou, známe to zase z toho Facebooku, líbí se mi to, ano, to je, to, ano, tak to je asi ten princip, na němž taková záležitost může fungovat. A známe to spolu. Možná, že se to podaří nějak implementovat i do vzdělávacích procesů těchto. A je to na straně vzdělávaného i vzdělávajícího. Určitě. Takže my máme vlastně, se dostáváme k tomu, že se nám mění celé paradigma vzdělávání. Já tady mám citát z Friedmana, který říká přibližně to, že jsou tři jakoby fáze, tři éry globalizace. Jo, ta první je na úrovni státu. Ta druhá je na úrovni korporací, to známe všichni ze svého okolí. A ta třetí je o individualizaci. Každý jedinec se v tom prostředí síťovém prostě může uplatnit úplně samostatně. A to se zase vracím k tomu řešení toho problému s tou zaměstnaností. Ano. Nebude to tak, že úplně všichni budou mít to zaměstnání u té některé firmy. Samozřejmě my bychom měli všechny naše žáky připravovat, aby toho byli schopní takové zaměstnání získat. Budou nabízet kompetenci, jo? A budou je nabízet přesně. Budou v tom okamžiku, kdy někde někdo bude něco potřebovat, tak krátkodobě prostě si někoho zaměstná prostřednictvím sítě. Pokud budu něco umět, můžu to nabídnout a jsem schopný se uplatnit tímto způsobem. Nebudou zdaleka všichni chodit ráno a píchat si píchačkama v 6 hodin na šichtu. Že? Je naprosto ideální, že takový člověk, který jednak bude chtít to někam v životě dotáhnout a bude schopný se učit něco nového, tak prostě bude se zajímat o to, kde, jaká práce momentálně v tomto okamžiku je. A řeknu to i tak, že
pokud nebude schopnej takovou práci prostě zvládnout, tak je tady samozřejmě možnost, že se ji v tom okamžiku naučí dělat. Jo, to je vůbec to nejlepší. V každém případě, a to už je zcela zřejmé, bude minimum těch lidí, kteří budou dělat celý život pořád to samý. To už prostě je téměř pasé. No. A když teda mluvíme dneska o budoucnosti, tak já to ukončím tím, že existuje určitý způsob, jak tedy analyzovat to, co nás v budoucnosti čeká. Jsou na to i vědecké, když už zase se vrátíme k té vědě, vědecké metody. A v zásadě to vychází zase z analýzy informací, že jo, které ten vývoj se prostě sleduje a pokoušíme se ho nějak prodlužovat směrem do budoucnosti a extrapolovat to, co bude a dělat předpověď. Je celá řada profesionálů, kteří se tímto zabývají. Já tady mám takovou studii Future Lab, což je anglická společnost, která dělá právě takovéto jakoby studie budoucnosti. A ona má tři takový hlavní směry toho, kam by se mohlo z pohledu jaksi osobnosti každého jedince jeho jaksi budoucnost, jak by si ji mohl jakoby formovat. No. Jedna, ta první je věř si. Jo? Čili to je ta situace, kdy přestáváme věřit v to, že někdo prostě nám pomůže, že stát prostě bude se o nás starat, jo, a je třeba prostě vyvolat v lidech tu nebo v žácích tu představu, když se bavíme o školství, že se sám musí o sebe postarat, ano. Pak je druhý, jaksi bod, snaž se někam patřit. To je takový ten pohled toho, že se zase přece jenom potřebuji s něčím stotožnit, s nějakým jakoby směrem myšlení. Jo? To může být zrovna tak nějaká skupina neonacistů, jo? Bohužel. Ale může to být i něco výrazně pozitivního. A ten třetí model je hledej spojení. Jo? Chápat společenské zájmy celé společnosti nadřazeny nad zájmy vlastními, jo, osobními. Což je asi to pro mě nejcennější, že jo. Z něčeho toto mít jako cíl vzdělávání je asi jeden z nejvyšších možných vůbec cílů a kdyby všichni lidi takto chápali svou existenci, tak by se nám jistě žilo na světě výrazně lépe. Já tady v té prezentaci úplně nakonec mám schéma návrhu portálu STEM Academy. Rád, a víte, proč, víte, proč jsem to sem dal? Ano, protože si myslím, že spolupráce praxe se školami by právě měla být nějakým způsobem podpořená v tom duchu, který jsme tady teď naznačili. Nejenom to formální vzdělávání, i když to samozřejmě je důležitý, a ta praxe tam může nějak zasáhnout, ale daleko víc se může pokusit ovlivnit to vzdělávání neformální. A dát prostě ty impulzy a ty zdroje mladým lidem a pomoci jim se dostat, se zorientovat a jít po té správné cestě.